Den přeji. 12. hodina odbyla a je tedy čas na polední televizní noviny dnes s Emou Smetana. A co přinesly poslední hodiny? A začneme poplachem, který dnes ráno vypukl na úřadu vlády, a to v okamžiku, kdy dorazil anonymní dopis a v něm neznámý bílý prášek. Jak už od nás víte, podobný byl včera doručen i na Pražský hrad. A více informací má reportér Ondřej Špalek. Ondřej, co se v souvislosti se zásilkou na Strakově akademii dělo? Na mezinárodním poli zesiluje boj proti islamistům v Sýrii a v Iráku. Poté, co radikálové včera večer zavraždili další rukojmí, a sice francouzského turistu, se světoví lídři shodli na ještě tvrdším postupu. Američané spolu s pěticí arabských států mimo jiné pokračovali v bombardování pozic radikálů z Islámského státu. A policie v Británii mezitím při protiteroristické akci zatkla 9 lidí. Další zdrogovanou řidičku honila v noci policie v Praze a chytila ji až poté, co žena nabourala do tramvajové zastávky. Ukázalo se, že má zákaz řízení a auto navíc bylo kradené. Kromě řidičky v něm seděli ještě spolujezdec a také celostátně hledaná žena. Už příští týden začne soud s mužem obžalovaným z vraždy kontroverzního chomutovského podnikatele Romana Housky. Očekává se, že proces bude velmi přísně sledovaný a za zmínku jistě stojí fakt, že Houskova rodina se ještě před začátkem soudu pokusila termín hlavního líčení oddálit. Jaký k tomu měla důvod? Na to se ptám Martina Kočárka. Výrok místopředsedy TOP 09 Miroslava Kalouska o komunistickém fízlovi, jak nazval komunistického poslance Zdeňka Ondráčka, dnes řeší sněmovna. Kriminalisté hledají zloděje, který na Novojičínsku 23. září vykradl kamion převážející holící strojky za 2 miliony korun. Jakým způsobem si počínal? Otázka pro Veroniku Šarajovou. 27-letá řidička včera večer v Ostravě v Plzeňské ulici srazila přecházejícího chodce. Vážně zraněný muž bohužel na místě zemřel. Obří průmyslová zóna u Holešova na Kroměřížsku zlákala dalšího investora, a sice významnou farmaceutickou společnost. Pozitivní je na tom bezesporu vznik asi 20 nových pracovních míst. Přesto je kraj nespokojen. Od zřízení zóny si totiž sliboval mnohem víc. Itálie má za sebou rozsáhlé cvičení, při kterém se desítky vojáků, policistů i zdravotníků připravovali na bezpečné zacházení s africkými uprchlíky nakaženými ebolou. Připomínám, že krvácivá horečka už v západní Africe zabila téměř 3000 lidí. Nerušte sankce, dokud Rusko nevrátí Krym. S takovou výzvou vystoupil na zasedání valného shromáždění OSN ukrajinský premiér Arsenij Jaceňuk. Armáda i separatisté sice stahují těžké zbraně z dohodnuté nárazníkové zóny, výstřely se ovšem na východě země ozývají i nadále. A teď dobrá zpráva pro všechny, kteří už začali propadat bez naději v důsledku chladných dnů i nocí. Ranní mrazíky totiž o víkendu vystřídá výrazně teplejší počasí a podle předpovědi se můžeme těšit na babí léto. Ubude srážek a teploty se mohou vyšplhat až na 22. A na závěr ještě letní pohled do ulice. Zdá se, že Miriam Hejlová našla novou lásku. Její vztah s majorem Kadlecem začíná nabírat na obrátkách a ve včerejším díle dokonce došlo k zásadnímu zlomu, tedy polibku. Pokud vás to zaujalo, pusťte si celý díl ulice na videoportálu Nova Plus. Ode mě vše, těším se na vás u odpoledních televizních novin v 17 hodin. Do té doby se mějte hezky.